Takže ahoj, vítáme vás u dalšího videa. Dneska to je stavební série, druhý díl. A já to teď připnu na to, abyste mě viděli. Tady je teď Freďák. Ahoj. Dneska vám ukážeme, jak jsem postavil u mě doma studios. Dneska budeme asi dokončovat nějaké věci a dneska budeme i stavět nějaký ubytování prostě. Máme už hotové ubytování. No ale třeba i nějaký jako ubytování třeba jako pro hosty, kdyby si někdo chtěl připojit. No já si teď připnu ten live a můžeme začít. Tak pojď do studia. Jo. Já teď nemám zapnout ten Night Vision. U mě doma je vlastně naše studio. Dneska si uděláme nápis studio. Uděláme ho třeba uděláme ho ze zelené barvy. Já dám zase ten logo to sem. To logo ne, jenom postavíme studio. Ne, ale já musím udělat to. Tak já udělám F10. Tak udělám FF. Jo. No a tady je naše studio, který vytvořil celý Freďák. A teď uvidíte úplně něco hustý. Co se stalo? Ty se odstranil Minecraft. Odstranil si jeden Minecraft. Já tě ho pak tam dám. Ne, to je těžký ho tam dát. Jsem se s tím trápil. Promiň. Nebo, a to zase udělám. Budu muset zničit zase obě srdečky. Je FFF. No a já vám teď ukážu. Já sedím. Vidíte, já sedím. To je normálně. A teď mě tam překryva. No a tohle je skin ze Story Mode, kdybyste se divili. Včera jsme natočili první díl. Dneska to bude tak trošku... Ne poslední díl, ale prostě 2 týdny už to nebude. Víš, že jsi včera něco prozradil? A co? Že nikam jedeš. Já jsem řekla, nemůžu říkat, že nikam jedu. A to jsem stopl. Ne, to je fakt ve videu. Jak ti to... A teď už to neřeš. Tak. Včera se to prozradil. To je jedno. Teď tam budu dávat... Nikdo se na to nekoukl. Jenom 10 zhlédnutí to má. 10 lidí se na to kouklo. Z toho jenom jeden jsem já. A se na to kouklo. Jak teď vystoupíme? Musíš mačkat tak, jak vystoupíš z Minecraft. No a já bych se rovnou vrhl nastavení. Jo, a ta podlaha, musím si dělat na ní stavení, aby se postavil každý. No ale kdo to neumí třeba? Kdo to neumí, tak mu aspoň trochu pomohl. A včerejší byl dobrý. Dneska zase 30 minut. Možná i 25. No, 30 minut mám ještě čas. Ježiš, zase tlačítko. Já nesnáším tlačítka strašně, když se udělají ty dveře. No, já to můžu pak udělat, ale zatím jsem tam dal tlačítka. Tak já si budu začínat tady stavit někde chatu. A my se asi nejdřív půjdeme spát, viď, Freďáku? Máme tady. Vidíte FFF? První je Freďák 10 a druhý je Figy. No. Tady Krištof vymyslel naše jméno pro sérii. Víš Freďáku? Jakou sérii jsme mohli začít, jak jsem vymyslel toho. A už si prosím dávej pozor, ať nemačkáš na ten Minecraft. A co tam dělá ten obsidian? Jako aby se nepohla ta srdečka. S tím, protože obsidian nejde s ním hýbat. Tak jsem ho tam dal. Co bylo?
Řekl pro blok. Si pojď sednout. Já vím. Tak a teď vám ukážeme, jak to vypadá, když sedíme oba dva. Otoč si takhle. Hlavu dej sem. Jo, takhle. Právě Vítě tomu promluvil. Nepromluvil. Jsem to slyšel. Něco říkal, že to slyšel tak dobrou. No tak to se asi šel sám někoho jinýho. Jsi udělal screenshot. Tak Ty tam můžeš nejseš. se lehnout. Jo. Pak se připojíme, jak jsem minulý díl sliboval, zase na nějakou mapu jinou. Možná se připojíme ještě na to, kde jsem vytvořil to Figy F10 a figy, já jsem udělal to F10 a Kde máš pokoj? to žádný nemáme. Jo, my musíme kam? My běž zase dovnitř. To máme postavit. Je tam. Dobrou. Dobrou. Dobré ráno. Diana, co máš, kámo? Dobře. Já jdu koukat kapitolku. Dávaj. Jaký pořád? Jaký vlnky dávaj? Vlnky? Aha, koukej. Wow. Nevím, proč sedím tady. Ahoj. Aha, nejchvětší. Něco dávaj. Wow. Tak my zase připomeneme na ten náš svět. Tak se musíme ale jít zahrabat. Se zahrabat. To je naše tradice. Jsme zahrabat. Ale já nechci potěšen. Počkej, jsem něco zapomněl. Vole. Radši nebudu odvážný stát na tom. No a my... Ne, já jsem ještě něco neudělal. To tady opravuji. Tak, a my z téhle děury se objevíme někde jinde. Ještě ne. Musíš počkat na mě. To ještě musím opravit. Naše tradice bude děura. Takže česák. Ještě ne, jsme vidět. Česák. Česák. Teď to tam bylo vidět, Krištofe. A co? Já jsem taky porozradil. Kam to padám? A tím na náš svět. A tím na náš svět. A tím na náš svět. Kde seš? A tím na náš svět. Já nemůžu najít to. Náš svět. Je. Teleportneš mě. Tady to nejde. Vole. Hele, počkej. Místo to musím znova, jo? Takže teď budeš... Počkej. No, skvělý. Já se budu muset hrabat. Rychle.
Musím jít PlayStation. Bych viděla na tu pitomou noc. Jo, už jsme tady. Fuj, já už myslím, že se tam nedostanu. Já jsem tady. Teď jsme zase tady. Co to stalo s dveřma? Jak jsem letěl nahoru na svět. Tak to tady opravdu. Tady zde můžete vidět, jak jsem vám včera postavil tu podlahu. Teda ne, bylo v jiném díle, ale tady jsem postavil prostě, co jsem vám ukazoval. V prvním díle. Friďák je tady dole, teď Friďáku. No, já tady opravdu dveře. Už natáčíme 11 minut. Můžeš se otevřít dveře. Co? Můžeš se otevřít dveře. Jo. Jdu do svého pokojíku. Koupil něco kutí. Tady vám ukážu nápis. Koutil něco kutí. Něco kutí. Hýbe si nad prázdno. A můžeme počkat. Ahoj. Ahoj, něco kutím. A to je jedno. Varej, něco kutím. Jak nemůžeš to strkávat? Hele, běž do svého pokoje. Tak jo. Mám se hambit? Ne. Juhu, nejsem na hambě. Ne. Padej do svého pokoje. Teď jsem ve svém pokoji. Jdu spát. Ne. Běž spát. Ať můžeme kutit zase něco. Já mám se pak ráno hambit. Trošku. Mám jít do rohu. Ano, na chvilku. Tak asi na 2 vteřiny. 1, 2. Juhu. Možná budou i faily. Možná i budou faily z téhle série, viď? Ale nevím, co budeme dělat jako fail. Možná někdy se objeví, jako někdy budou sestřihy, jako nějaký trapný sestřihy, tak to nějak všechno vystříhnu a... To není disco škrčic. Běž se hambit. Na 5 minut. Do svého pokoje. Ano, na 5 minut. Ach jo, já jsem ti tady stavila a on se na tom ještě tančí. Jej. Dáme to reflektory. Co to je? To je, že to jsou... Takhle můžeš dělat, že to bude svítit v noci. Já to ukážu. To je solární panel. To je solární panel. Koukej. Solární panel. Tady to položím. Brumlo ti volá. Co je? Brumlo, co je? Haló, Brumlo. No tak, teď se kvůli tebe odpojil. Já to nemůžu, že to... Že Brumlo nás odpojil. A zrovna ještě natáčíme ještě... tak koukej. Prdele. Ne. Koukej. Tady máme ten solární panel a když tomu dáme tohle, tak to svítí. A
když je v noci, když to je v noci a má to tuhle žlutou barvu, tak to nesvítí, ale když to změním na modrou, tak to svítí. Počkej, já se na chvíli odpojím. Jo? A proč? No, kvůli něčemu. Mám už ty pohádky. Tady budeš jako pouštět do videa. Kuba kyselý. No mi to, že teď nejsem v Minecraftu, někomu volám Brumlovi. Brumlovi kyselýmu. Ano, Kuba, co jsi chtěl Fíkovi? My jsme zrovna na... on mě volá. Co? On mě volá. Počkej, někdo mi volá. My teď jsme natáčeli Minecraft. Aha, ale on mě totiž volá, tak Aha. Tak nic. Čau. Čau. A máš nabíječku? Tak si běž sednout tamhle do rohu. Nebudu slyšet. Já se sednu k tobě. Prosím, neříkejte nic jako o tom, že třeba se někde u toho zasekneme, protože dneska je sobota a je to poslední den, prostě. A nebudu vám nic říkat, prosím vás, takže... No, oni už to asi ví. Ty jsi našel hambici do svého pokoje. Oteču. A mi to tam ničí. Ne. A mi to tam ničí. A za to se otoču na jeho podlaze. Běž se hambit! Můj pokoj. Ale a běž, já ti to tady zastavím. Ty vole, běž. Běž do prdele. Běž do prdele. Já. Vyjdu. Oteču se za to celého svého podlaze. Víš, že ti to nebude svítit. Já na sebe mi to svítilo. Jestli to bude fungovat. Mámo, co to je? Ono tam zničím. Juhu. Krištofe, nezastavuj to tam, nebo ti budu říkat celou dobu, nebo Krištofe. Ale to To už, jde. to už mi je jedno, stejně už ví moje jméno. Tak a jdeme spát. Já ještě chci mít večerku. Jak máš večerku, ale až do 85 hodin. No, tím myslím až za 15 minut jdeš spát. Jo. Ne, budu odmluvat. Za 5 minut. Ne, Za 3 minutky. jo. Tak si tady na hambě užívej. Kde jsi ty hamby? Říkala jsem, běž na hambu do prdele. Běž ven. Běž ven. Ty mě nebudeš rozkazovat. Tenhle dům jsem postavil já. Počkej. Ty šmejde. No, se ne. On se hambit.
Udělal jsem druhou půlku takhle. Z těch. Kdo nám chce zastavit celý byt? Ne, nechci. Kde je můj postel, ty krávo? Já dělám, která je tvoje polovina a která je moja. Už natáčíme 20 minut. Ty mi vyřeš postel. Proč mi to zničil tu postel? Já dělám tvoje polovinu a moja polovinu. Jak to mám málo, takhle polovinku? Tak to pěkně. Si uděláme takhle velký místečko. Aspoň takhle. Já vidím, že utíkáš. Ne, já neutíkám. Tak a jdu do tvého pokoje. Šmejdský parkante. Kde seš? Prank! Jaký prank? No já jsem tě vyprankoval tím, že jsem ti to zrušil. No. To teda není žádný prank. No tak byl to maličký. Takhle nevypadají pranky. Jej zničím ty poníky. Počkej. Ne, počkej, já mám fakt něco dobrýho. Počkej. Ne. Yes. Počkej, když si chceš zničit poníky. Měl by to healovat. Healovat ne. Já musím poison. Počkej, teď už... Určitě, protože zabíjíš. Dítě, já jim dávám poison. Koho zabijem? Koně. Koho zabijem? Tohle. Protože to střílíš. A to je Angle? Jo. Angle. No. Teď. Počkej, to nevím. Já to se vezmu flašku poiznu. Prosím, nezabij toho koně. Nebo tě vyhostím z toho serveru. Počkej, já se to udělali. Já jsem na čem dostáje. A tomu se taky vracíš? Možná. Když máme, jak se rovně tak? Jo, vidím tam. Taky budeš muset zase udělat novýho. Vzít si tu věc. Ach jo, Mangle. Angle. To je Angle. Jdeme na nějakého jinýho. Tak jo, my jsme, hej, natáčíš ještě? Jo? My jsme slibovali, že půjdeme do dalšího
světa. A to bude skrytý dům. Tak jo. No, já mám tu moc místa, nevím, kde to jsem. Jo, ten. Tady mi dá. Tady jsem. Skrytý dům bude asi ze slamy a já... Ne, nebude ze slámy. A našel si můj... Jo, tam je. Tady v té skále. Kde? Já tady seš. Já se musím dostat ven. Proč? Protože tam není ten skrytý dům. Halo? Není ten skrytý dům. Já jdu do svýho domečku. Mami. Někdo mě zastavil. Mami. Víc tebe? Jo, můžu. Prdele. Stejně tu mám pyramidy. Stejně tu mám polo. Já nemůžu otevřít dveře. Protože nahoře máš čudlík. A musíš trochu popojit do sem, protože tady máš čudlík. Ještě neznáš asi iron dveře, že ne? Znám, ale nevím, kam dáváš čudlíky. Ty dávám kamkoliv. Zavřel jsi byl. A jdu spát sem. Asi někde Já sem jsem dám na postel. palandě. Já jsem na palandě. Jo, mám tady postel. Tak dobrou noc. To už je večerka. Aha, ne. Tak není večerka. No, my... Do kolika se chceš minut zase? Do 40. Fakt. To je nuda, pak Tak 39. Kolik je? Kolik má už zatračeno? 27 minut. Tak do 39. Ne, Tak do 37. 35. Tak jo, tohle to naplně. No, tak jdeme do jiný. A my tu ještě maj. Se dáme kouknout na... Ještě se nepřipojuji, já se jenom tady porozhlídnu. Tak můžeš jít na maj. Tak jo, jdu na maj. Tady mám svoji vesničku. Kdybyste se chtěli zajímat, jaký mám telefon, vidíte to, Lenovo Už A606. se ani dělal recent. Proč se spolu nežádném domě? Já nevím, To je vlastně, to jsem dělal dvakrát takovýhle dům. To byl původně jednookýnkový dům, ale já jsem ho prodloužil. Tady máme pak 2 hrady. Zase, udělal jsem druhý hrad podle prvního hradu. A ještě nějaký z těch domů jsem udělal stejný. Jo, to byl tady ten. Já si vezmu tady zapalovač a uděláme si enderbránu. To už tam byla? Ne, tady byla zničená, tak jsem ji spravil. Jo. Aha. Takže to byla původně. Já tohle asi Já uděláme jsem byl druhý díl. Upravujeme sérii. Upravujeme domy. Ne, to bylo pro mě těžký. Co? To dělat pro mě bylo těžký. Udělat upravovat domy a právě je tam ne. Jako myslím, jako, že se to tak bude jmenovat. Jako to video. Upravujeme domy? Ano. Jsme tam třeba něco opravili. Už natáčíme 28 minut, takže za 7 minut končíme. Tak jo, Těšte se za 2 týdny zase na 3. díl. To je nepískavej ten králíček. Hej, běž do mýho domu. Vypadni ty králíku. Tak jo, ne. Počkej, kde je králík? Právě jsi se ztratil. Nestratil. Jak to mám napsat? Už chcípl? Jo, už chcípl ten králík. Ne, Co? musíte zrušit No. ten oheň zruš. Samozřejmě za dřevem ne. Proč? Hádej. Tak obsidianem. Jo, protože dřevo hoří. To je něco takového. A kam mám jít? Mám 2 domy. Vlastně 3. Hrad, 1 dveře a 1 tady tam. A kde jsi teď? Hádej. Ve 3. domě, který jsem říkal. Takže to bude asi tady. Ne, říkal jsem 3 domy. Tak to bude asi tady. Jo. Zase čudlík, to nesnáším fakt. Tady běž jinýma dveřma.
Do prdele. Já ti otevřu tady. Ach jo. Kde seš? No, ještě tady bude díra. Tady na druhé straně. Fuj, já jsem se taky do táta. Já ti držu. Dík. Ahoj. Ty jsi stala dřív, ne? Ani tě to nebavilo spát? Tak my teď tady natáčíme to stavební sérii. No, já dám mi zase na další mapu. Ten dům, já fík, my voz, to ne, my voz. Včera mi to nedovolilo dát na YouTube 30-minutový video. Ale to je to 30-minutový a 50 vteřinový video. No, protože jsem si navýšil ten limit. Musel jsem ho navýšit. Já jsem to dal potichu, jako takovým tím. Chceš pomoct? Frid, jak to za mě vezme? Frid, jak to teď vezme? Já budu se protáhnout. Tak. A další. Nějaký divný. To není divný. Můj první svět. Kulavej. Kulavej. TNTčko. Cihlovej strom, to vypadalo jako. Za 3 minuty končíme. Ahoj. Je komp. Pustej, co? Jdu si zahrát. Tam nemáš žádný CDčko. Tam dá CDčko, třeba tohle, v auto, na to pláčko nešálej. Tak já jdu hrát. Ačkej, já ti tam dám, tam máš tam grančko, na to páčko nešálej. Proč? Protože je to mikrofon, zároveň by droplo to CDčko, a to nechci. Ahoj, vítám vás tu další dneska to bude Let's Play z počítače a bude to The Sims 4. Postavíme si nový svět. To je Grand Theft Auto. No, takže budeme. Ajka. Grand Theft Auto 5. Takže jdeme a jdeme zabít. Vum, vum, vum. A já končím s tím Let's Playem a čau. No, konečně už jsem dokončil ten. Běž si zahrát ty. Já jdu spát, dobré. Mám měl jednu postavu. Počítám to zvlášť. Jo, já si tam dám. Tak, jak dlouho? Že jo, 30, takže mám 31 minut. 33 už mi na tom streamu. Počkej, kde ta postava pitoma? Nábytku. Podle mě ne. Já jsem tady. No, končíme sérii 3 teď. No, končíme 3. Tak jo. Tak, no už končíme, doufám, že to... Jste pelagnul ten? Pojď, aby se to laglo. Takže si končím pro tuhle sérii. A zatím čau. A čauky. Mňau.